hasiči přijali výzvu a mají pro vás jednoznačný vzkaz. Jedeme na krev! Když se řekne jedeme na krev, většinou si každý představí pořádnou bitku, při které se nikdo nesměje, ale ráječtí hasiči jedou na krev s úsměvem. And I didn't ask you why. What could I say? Budeme se podívat na ty naše hrdiny. Walked away. And I just watched you. What could I say? How close am I to losing you? Darujte krev, nikdy nevíte, koho tím zachráníte, nic vás to nestojí, jenom čas. A ten pocit je potom taky dobrý. A jak to u podobných výzev bývá zvykem, tak my taky nominujeme jednotky. A bude to jednotky z Adamova a z Doubravice nad Svitavou. Chlapi do toho. I just watch you.